Někteří z nás mají hlad. Výborně, lovci se nám potápějí do vody. Vzhledem k tomu, že jsou jenom dva, tak čekají nějaký menší úlovek. Velký. Tak uvidíme, malej si dělá zákopy. Přinese nějaké ovoce. Se bude hrát. Tak to vypadá, že něco ulovili. Počkej, no, když se nezbývám, to už musím brát tak ovoce. Dobrou si tuž. Máme tady zabijáka. Kde to je? Uvidíme, jestli nepodcenil přípravu. Kde mám nůž? Co máš v ruce? No, tady. Je vidět, že to nedělá prvně v životě. Tak uvidíme, co se nám z toho vynoří. Pojďme krasce. Pacha, stoj tebe, to máš. Myslíte si, že si s takovým macíkem poradí sami? Běžte jim někdo pomoct. Je celý čerstvě, to víš, ještě to bude tukla trochu. Počkej, ho poholím trochu. Vypadá to, že se trefili. Tak probíhá holení. Pánové, kteří jste se dneska neholili, prej si můžete stoupnout do fronty. A barbu s sebou. Tak uvidíme, co nám z Tak toho mi do toho vypadne. fotografovat, mi tam neleze. Ale pánové lovci se teda pochlapili, protože... Ne, takovouhle zabíjačku bych si taky představoval, aby to 100% vypadalo hotový. Jsem zvědavý, jestli to bude k jídlu. Proč majelinky? Bomba, tak padla zabíjačka. Trošku nám se ještě odtýká, není to krev, vypadá to jako voda. Ale vodí to až sem, to je pravda. Ještě se z toho kouří, máte si nabídnout. Nabídněte si srdíčko i lítko. Ale takhle rychlou zabíječku jsem ještě nezažil. Takže prosím potlesk. Ještě než se začnete cpat, potlesk. Prý chleba, ale na ten Asi zubnu taky. no potom pivo bude porota 100% nezávislý.